Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobre. Nie ste zo Slovenska. Ešte raz. Nie ste zo Slovenska. Nie. Speak Russian. Me too. OK. Откуда вы? Я с Украины. Я с Украины. Украина, город Винница. Z Vinice? Yeah. Skážite rozdiel medzi ruským i ukrajinským jazykom, aby ľudia poňali, že to dva rôzne jazyky. Hovorím, že aby povedala niečo po rusky a po ukrajinsky, pretože to rozumie, tu sa to rozumie. Ja som na Slovensku, ja som zabudol, tu sú inteligenti, hej. По русски будет добрый вечер, меня зовут Денис Детенюк, а по украински добрый вечер, меня зовут Денис Детенюк. Ты трошки как по 10 полдеци, не? Я трошки польская. Так, так. Что будете делать? Буду рисовать. Буде креслить? Креслить. Давайте, stage is yours. Let's Thank do it. You very much. Já koukám jako blázen, ale hlavně to je, mi to i podobně, on to maloval v obráceně. Však tě mal od chrbta. Je to nádherný, musím říct, že jsem měla dlouho problém pochopit, říkám, Ježíš, co to je? A já, bože, co to jako je? Ale závěr, přesně jak se říká, že důležitý není, jak začít, ale jak skončíš. Konec je famózní, děkuju. To je hezký. Já prezentuju tu kartinu vám. Je to darček? Já zarabotuji vám. To je moje? Konečně. Ještě, že mám velký barák. Spasiba. Spasiba. Ok, pojďme hodnotit, Jakub. Já říkám ano. Ano. Lucie? Ano. Prekvapuje. Čtyřikrát ano, čtyři razy tak. A pak tu budete v prvé. Spasiba. Spasiba. Spasiba.
Chápeš to? Ale je to. Mám desítky obrazů, jsem viděla svých a nikdo mě tak jako nechytí tak úplně. No. A on mě chytil a ještě mě zkreslil z kouřícího pána, z ptáčka a obráceně. Akorát nevím, jak to povezu domů.